Britská studie z roku 2020 upozorňuje na to, že prostředí intenzivních chovů kuřat vytváří ideální podmínky pro vznik nových pandemických virů. Stejně jako v britském zemědělství, i v České republice jsou kuřata selektivně šlechtěna, aby v co nejkratším čase dosáhla co největší hmotnosti. Dlouhodobý stres, pod kterým tzv. Broileři jsou, oslabuje imunitu a napomáhá k respiračním onemocněním. Mezi původce stresu patří přeplněné a nehygienické prostředí, genetické vady či bolest z kulhání kvůli nadměrnému vzrůstu. Snížená obranná schopnost broilerů kvůli těmto faktorům poskytuje úrodnou půdu bakteriím, jež jsou podle studie mnohdy odolné i vůči vakcínám. Viry se v přeplněných halách, kde zvířata žijí ve výkalech, navíc rychle šíří. Kvůli obrovskému množství biologické hmoty produkované intenzivním zemědělstvím, jako jsou výkaly a těla mrtvých zvířat, je vysoká pravděpodobnost kontaminace masa a přenosu virů na člověka. Ptačí chřipka H5N1, vyskytující se stále na mnoha místech světa, zapříčinila k květnu roku 2020 smrt více než poloviny nakažených lidí.